to jenom mobil, no. Vašek, ale dá si dělat dobré fotky. Takhle to má. Co? Rozlišení 3,2 megapixelů. Já mám zadržený, boj. Ale nepožívám. Tohle je s bezkem, když je má třeba? Já bez nemám, na mobil. To je sociálně drahý, ne? Co? Je drahý, to je. Tohle? To už teďka nejde moc, tak ono 4 000. 3 000, no. Oni jako ty ceny jdou hodně dolů teďka. Hmm. Right.